Vítám naše umělce, Jana Gudy, Rodálkovějského, Jeníka, Vítovýho, taky Rodálkovějského, dámy z náměště, Julii Reitmajerovou, zpěvačky a dcerku, taky Julii, dál tady kupaři. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás pozdravil a srdečně přivítal v tomto krásném koutku naší obce. Jsem rád, že se mohu při této příležitosti setkat jako ujezdský rodák s těmi, se kterými se více či méně znám. Ti, kteří mě neznají, si mě zařadí jako dlouholetého ujezdského občana, narozeného v předposledním domku vlevo ve směru na Hluboké, hned nad bývalou kovárnou. Ta je i se svým mistrem Budinem už minulostí. Ale odnesl jsem si do života její zvonění kovadliny i pěkné chvíle, které jsem tam jako kluk prožil. Tématem dnešního odpoledne bude oslava studánky a blahodárné vody, kterou nám dává.
mají zvolenou královničku, nesou si háky, krabice na zlé čarodějnice a na váno.
prostředkům, které za sebou zanechává jako nesmazatelnou stopu svého dosavadního života. Obec Újezd může být hrdá, že má ve svém středu takového občana, a předává mu proto moje blahopřání, podpořené podpisy všech zúčastněných, a přeji mu do dalších let, nedávno oslavil svoje narozeniny, hodně zdraví, spokojenosti a energie do další práce. Tak já ti děkuji. Blahopřeji ti. A autorka je tam v tom růžovém světě. Potom svůj podáte. Já ještě jsem. Tak, děkuji. Zanechává jako nesmazatelnou stopu svého dosavadního života. Obec Újezd může být hrdá, že má ve svém středu takového občana, a předává mu proto moje blahopřání, podpořené podpisy všech zúčastněných, a přeji mu do dalších let, nedávno oslavil svoji narozeniny. Tak já ti děkuji. Blahopřeji ti. A autorka je tam v tom růžovém světě. Potom svůj podáte. Já ještě jsem. Tak, děkuji. Narození. Já vím, že jste na pohádky stáli. Roman Krtofio, ten je tamhle nahoře. Ráby mám já velká, bílou přídi, šalupa mají krej, fyziků, kresu, které... Za tvý zásluhy, osudám, Karinou.